Čest práci, honáci, vítá vás Petr Svetr, čokoláda, dneska ráno jsem si posral záda. To byl takový úvodní básnický výstup, aby jsem si získal vaši pozornost a samozřejmě taky váš paleček nahoru. Děkuji. Dneska tady máme další hororový zážitek od 616 Games, brazilského Rafaela Panzany, nebo jak se jmenuje. A tenhle titul nese název Truth Loop, neboli pravdivá smyčka, něco na ten způsob. Popis téhle hry je následující. Brian se probouzí pozdě, aby vyzvedl svou ženu z práce. Ona odejde velmi pozdě a nemůže se vrátit sama, protože je to příliš nebezpečné, a tak spěchá z domu, aby ji našel. Ale věci začnou být opravdu divné. Pravda se ukáže. Pravdivý smyčec od Rafaela řekne více než 1000 slov. No jo, už se hrabeme z pohovky, z gauču. Vytuhli jsme opět za 5:12, týpek použil úplně stejné hodiny, které byly v té minulé hře, kdy jsme byli u toho výtahu. A kurva, zapomněli jsme vyzvednout Madison, opustila práci už před hodinou. Tak to úplně nevíme, jestli tam na nás bude čekat. Když teda, vole, pokud opustila práci před hodinou a ještě není doma. Tak teda v tom případě nevíme, kde je. Každopádně naše bydlo je pěkně nechutné. Tady by jsem nechtěl bydlet, ani kdyby jsem byl bezďákem. To by jsem radši smrděl někde u popelnic. A dožíral bych tam mekáč, nebo KFCčko, to už by mě bylo jedno. Jinak cením tenhle obraz. Pátek 13. to je, nebo Michael Myers, vole, teďka já nevím, mám ten bordel. Jak se jmenoval ten kokot s tu hokejovou masku. Každopádně my odcházíme našeho malebného příbytku a jdeme pro naši Starku. Cesta ukazuje nejspíše tudyma, šípečka, takže se vydáváme. Jako, ale nemám auto, nejedeme autem, Franto, tady jde auto. Slíbil jsem, že dojdu na čas, je nebezpečné zde chodit sám. Je teda tady to přijde úplně v pohodě, tohle městečko. Moc velký provoz tady není. Kuda tady stojí nějaký šulin. Co se tady vystavuješ? Jak na výstavce. Bude výstavka, nám říkali vždycky ve škole. Tak jsme měli výtvarku, malovali jsme obrázky a půjde to na výstavku, děcka. Ten měsíc vypadá hezky. Pěkně mrtvé město. To vám povím. Tady někdo stojí, to je ona. To jako nemohla dojít pěšky. A je to ona. Jdu pozdě. Oaj! Počkej, teďka něco leželo na té pohovce, jak jsem vstal. Jo, no, že to jiné, ten byt. Počkej, ale teďka mě stejně nejde do hlavy. No jasný, zase nestíháme vyzvednout Madison z práce. Ale nejde mě do hlavy, že to bylo, vole, za dvoma zatáčkama. A je pro ní velmi nebezpečné, aby došla domů, však by to trvalo 2 minuty třeba, vole. Kdyby dávala speedrun, tak možná minutku a půl. Jo, to byla flaštička vína, no tak to už víme, odkud vítr vane. Jsme skurvený alkoholik, který nejspíš zavraždil a rozsekal do těchto pytlů. Vůbec by jsem se tomu nedivil, jelikož tady máme takového pavouka sekáče. Vezmeme si paraple. Neboť slyším, že venku prší. A jelikož je to teda pravdivý loop, neboli pravdivý smyčec, pravdivá smyčka, tak hádám, že máme furt okola dělat to stejné, akorát se u toho bude měnit trochu děj. Já jsem takový čaroděj dobroděj. Víno cigy si dáme samozřejmě. To si myslím, že je absolutně nezávadné míru milovné víno. Pane policajte, polipce mě prdel, já auto neřídím, tudíž si můžu dát do zobáčku. Po
vině cigánek rozhodně nikoho nerozsekáte na sračky. Ten Šulin tady stojí furt, můžeme s ním promluvit třeba? Nemůžem. Co když on je nějaký vrah? Co když to je on, vole, kdo zajebal? A jenom to na mě nastražili, vole, že mě ožrali? Nebo se počkali, až se já ožeru? Což si myslím, že by bylo vhodnější, protože mě nikdo ožírat nemusí, já to zvládnu sám. No a potom se to tváří, jako že jsem to udělal já. Stojí tady aj s policajtama. Madison, stalo se něco? No je to tady horší a horší, kámo. To vypadá, že máme nějaký chlazený opičí mozeček rozprostřený na našich tapetách. Kámo, ty tapety jsou pěkně nechutné. Takové tapety, vole, to jsi mohl vidět u babky. Před 50 rokama. Tak jo, frčíme. Už tady poletuje mlha. To tady myslím předtím nepoletovalo. Má to dobrou atmosféru, vole, kámo, ten Rafael umí. Ten umí, ten si s tím umí pohrát. Kurva. Co to? Auto z masa a kostí tady projelo. Další takové. Kámo, začíná to být divnější a divnější, vole. Ty nevlastníš penis? Žádné genitálie? Z Austrálie? Nepříjemná situace, já musím hovorit. Se blížíme. Zase tady stojí. Tentokrát se dívá na nás. Vypadá v pohodě. Jdeš pozdě. Teď už je to úplně v hardkoru. Hníje to tady, krev je všude, vole, po stěnách, venku prší. Smrdí to tady hovnama. Takže si zase bereme paraplíčko, hádám, nebo můžu jít bez paraplíčka, aby jsem se trošku ovlažil. Aby ze mě tolik netahl ten chlast skurvený. Ne, prší, musím si vzít umbrelu. Umbrella Corporation, vole, do tohoto namočená, no tak já beru a jedu. Oh shit! Tak tohle úplně nevypadá, že jsme zavraždili jenom naši ženu. Ale fakt to tady spíš vypadá jak masakr v Raccoon City. Šerife, ten autobus ještě nedojel. Kámo. Strašná humusárna. A se mě z toho ježí chlupy na rukách. Možná i na prdeli. Ale to teďka nezjistím, protože si na ní sedím, vole. Čo se stane teraz? To nikdo nevě. Ale na to, jak je to město mrtvé, doslova teďka mrtvé, tak se tady svítí v hodně oknech a dveřích. Fuj, kam ona hněje za živo, ona hněje za postoje. Oj! Kurva, co to je? Pavoučí žena! Dobrý. Kámo, co to bylo? No už je dobré všecko? Jo, Madison bude nasraná, musím jí vzít z práce, dobrý, už to nemusíš opakovat furt dokola. Ale okej? Okay? Je skoro půlnoc a z kostela zvon, doufám, že bude okej. Okay. Frajer co čeká, už je zase taky dobrý. Takže my jdeme. Jo, sliboval jsem, že nebudu chlastat. To já jsem radši nikomu nikdy nesliboval. Protože nechci své okolní přátele zklamat. To je nějaký vrah. Madison, no, prosím, nestřílej, týpku. A jsme zase ve stejných hovnech, neli ještě ve větších. Takže teďka jsme tam viděli nějakého vraha, který na ní mířil gunem. A my jsme po něm... zavolali, aby nestřílel. Byla přepadena. Prej byla přepadena. No, můžem za to sami. Fuj, vole. To je fakt prasa.
Slyším, jak tady cinkají ty flaštičky od vína. To nám dává najevo, že opatrně s tím chlastem. No samozřejmě, že tady leží rozstřílená na sračky. Leželi tam totálně na kusy. Kde to jsme? Jsi odpad. Odpadlík. No, jsi takový odpadlík. Odpadlík českého YouTube, brácho. Jsem opilý. Jsem opilý. Samozřejmě. Ještě aby ne? A už zase ráno, teda ráno, půlnoc. Za 5:12. Tak co teď? Co z toho vyleze? Já jsem zvědavý, kámo. Oh no. To má v té držce nacpané. To je všecko. Hotovo. Je po nás. Takže za tu její smrt můžeme, ale nejspíš jsme ji nezabili my, ale byla přepadena. Já jsem si teda tak nějak maloval ten scénář, že to bude, že my jsme se opili, šli jsme ji tam zajebat, pak jsme se vrátili zpátky na kanape, pustili jsme si Chcete být milionářem a usnuli jsme. OK, pro tohle video a tuhle hříčku je to všechno, já se s vámi loučím, pokud chcete podpořit, dejte like, komentář, zandejte členství kanálu, anebo nově můžete poslat takový donate, nebo jak bych to řekl, pod každým videem jednoduše najdete tlačítko díky, na které když kliknete, zandáte nějakou částku, pošlete a potom se to zobrazí v komentářích. Je to takové ocenění toho, jak se vám dané video třeba líbilo, mě to pomůže v další tvorbě a budu velice šťasten. Takže tak, to je ode mě všechno, příští týden bychom si zase mohli dát nějaké videoherní počiny ze série Backrooms, uvidíme dle toho, co najdu. Prozatím se loučím, čusík hnusík a na zdraví.